hezky dobrý večer. Módní přehlídky, potom vystoupení dnešní zpěvačky. Co se týká... Veškeré oděvy, které vidíte, i spodní prádlo, které jste viděli, pokud dáme teda viděli spodní prádlo. Po tomhle jsem od malinka toužila. Obchodní dům Máj si pamatuju už jako dítě a vždycky jsem sem chodila nakupovat, zvláště před Vánoci. Je to krásné splnění mého snu, že se tady můžu v noci mimo otevírací dobu octnout. Užij si Xbox. Gratulujeme. Yes, I'm freaky baby, baby no me hables más y tíramelo mami. It's a new vibe, and it's a new 30 baby. Princess of the World, Michala Haladová. Freaky baby, yes, yes, I'm freaky but real. I'm trying to keep well finesse. A je tu závěrečné defilé.